střela Irvinga a skvěle Landon Bow, tohle je ale první gol. Pas na Marka Baránka, střela, která končí v síti. Stále Adam Kubík, Koudy do nehy a jeho střela, kterou se pokouší dorazit Matěj Pera na Kladno, vede 2-1. A před branku přihrál dobře najetému spoluhráči. Kristo dává gól a Kladno vede. Spíšil. Snažil se proskočit kolem Baránka, ale Baránek se nenechal. No a Baránkovo vyhození doklouzalo do opuštění Havelky. Havelka se pokusil vystřelit rovnou po vazování. Ještě jedna střela, která teď vyletěla.